Krásný den. Tentokrát pro vás natáčím v mém oblíbeném yoga centru v Kolíně, kde jsem už několikrát dělala svoje lekce meditací a musím říct, že mi to hodně chybí, protože prostě tady je úplně krásná atmosféra a zároveň ty živý setkání jsou prostě živý setkání, ale jsem velmi, velmi ráda, že se můžeme potkávat alespoň takhle a dělat něco pro sebe, protože jak už jsem kolikrát mluvila o tom, že vlastně leden je prostorem pro nás samotné, proto aby jsme si uvědomili, co do tady toho dalšího roku chceme přivést a zároveň co chceme pustit, tak si sama uvědomuju, co mi vlastně dává nejvíc energie. A jsou to věci a projekty, do kterých já jdu, a jsou to vlastně činnosti, které mě nabíjejí energii, ale je to právě proto, že mi dávají obrovský smysl. Že mi dávají smysl v tom, že můžu předat něco dál, můžu podpořit, pomoct, anebo posdílet a zároveň třeba někoho inspirovat, ale je to něco vlastně, co dává obrovský smysl i mně, protože jsem zjistila, nebo hodně jakoby se zabývám teďka tím, že v tomhletom roce 2021, to vlastně krásná postupka, že postupujeme 2021, je důležitý si uvědomit, co nám dává smysl, co vlastně chceme mít v tom životě, ale zároveň i to, co nám dává nejvíc energie, protože přece jenom, když se zamyslíte, tak ty meditace děláme proto, aby jsme se udrželi ve vnitřní harmonii, aby jsme se nabili tou energií a dokázali rozzářit ten náš potenciál, ten náš celý život, aby jsme se podívali na to, jak chceme žít, jak chceme tvořit a vykročili k tomu vstříc. A musím říct, že právě ten leden, který se hodně zabývá vizemi, stejně tak, jako my to děláme v Ecstatic klubu, který teďka rozjíždíme jako velký, krásný, úžasný, podporný projekt pro ženy, tak se zkuste zamyslet sami, co je to, co vám dává tu energii, co je to, co když děláte, tak cítíte tu vnitřní radost a tu energii, že vás úplně naplňuje, že otvírá vlastně všechno to, co tu radost do života přináší a otvírá vaše srdce. A zkuste si to napsat na papír, abyste kdykoliv, kdy máte pocit, že vám ta energie neproudí a že nějakým způsobem uniká, tak abyste si zase vzpomněli na to, co vám tu radost a tu energii dodává. A zároveň, abyste ty věci dělali. Protože kolikrát jsou to i věci úplně jednoduché. Může to být třeba výlet do přírody, nebo tvoření, nebo přečíst si krásnou knížku, nebo setkání s přáteli, nebo prostě být chvíli sám. Ale neděláme si pro to prostor ani čas. Víme, že nás to nabíjí. Ale mnohokrát se necháme strhnout tím každodenním kolotočem a děláme věci, které nás opravdu nebaví. A velkým tématem i nás je možnost delegování věcí, které nás nebaví, na lidi, kteří třeba baví. A nebo si dovolit třeba zaplatit za to, že někdo něco udělá za nás. Nemusí to být pravidelně, je to prostě tahle doba, je finančně třeba i pro nás náročná, ale uvědomit si, že třeba v tu chvíli, kdy někdo bude dělat něco, co ho baví a mě vůbec nebaví, můžu já vydělat třeba v tu dobu peníze vlastně daleko vyšší a taky tím, co mě baví, nebo si dopřeju čas pro sebe. Tak zkuste se zamyslet nad těmito tématy, protože i když máme pocit, že teďka je leden a vlastně spoustu věcí nemůžeme, tak vlastně můžeme, můžeme si dát ten prostor sami pro sebe a uvědomit si,
co je to, co v tom životě chci, protože opravdu nechceme o tom být celý rok vyčerpaní, nebo na podzim úplně nejvíc, když se začínáme stahovat sami do sebe, tak být úplně totálně vyčerpaný, anebo hledat jenom ty kousky, které nás rychle dobíjí, jako kafe, nebo někdo prostě třeba pije alkohol, nebo můžou to být i závislostní vztahy mezi lidmi, jakože teď potřebuji honem, půjdu prostě k někomu, kdo je zrovna energeticky nahoře a já si tam budu s ním popovídat a zase si nasosám tu energii. Zkuste se naučit pracovat s tou svojí energií, protože brát ji takhle někde okolo nevydrží na dlouho a je to vždycky jenom na chvilku. A spolu si teďka uděláme takovou malinkou cestu, kterou potom můžete vyzkoušet i sami. Takže si můžeme zavřít oči. Uvědomit si, jakou teďka cítíte energii ve svém těle. Projet celé to svoje tělo. Uvědomit si, kde v tom těle cítíte ty energie nejvíc. A kde cítíte nejméně. Může to být třeba místo, kde cítíte největší chlad. Je to místo, kde vám třeba ta energie uniká. Dovolte si svým vnitřním zrakem se podívat dovnitř sama sebe. Se propojit skrze svůj korunní čakru se sluncem nad námi, s tou energií silnou. Dovolte si pustit ten paprsek skrze tělo a přijmout tu ohnivou energii, tu, která přináší vize, tu, která zahřívá, tu, která otvírá srdce. Dovolte si prostoupit celým svým tělem. Dovolte si vnímat tu zlatou záři, která postupně naplňuje celé vaše tělo. Dovolte těm místům, které jsou nabité, ještě víc se rozářit. A těm místům, kde cítíte, že ta energie není nebo uniká, tak je naplňte tak, aby zářily úplně stejně jako ty ostatní místa. Dopřejte jim tu pozornost a dopřejte jim tu péči. Nechte rozlít po celém svém těle ten příjemný pocit tepla, ty záře, takovou, kterou dává slunce. Je to pocit bezpečí, že přichází a že je den, že přijde ta výživa, že přijde to světlo, že přijde ta péče. Že se zase zbudíme do dne, který je světlý. A nyní zaciťte svoje nohy a půdu pod nohama. Uvědomte si, čím se dotýkáte podlahy, čím se dotýkáte země a pusťte ty svoje kořeny hluboko, hluboko do země skrz podlahu, skrz tu zmrzlou půdu a
Vyšlete je hluboko, hluboko, až k zemskému jádru. A jak se budete dostávat hluboko až k zemskému jádru, tak postupně přijímejte tu energii Matky Země, tu stabilitu, tu podporu. A nechte celou tuhletu energii rozplynout celém vašem těle. A propojte ji s tou sluneční energií, protože energie slunce a energie země se dokážou propojit a vytvořit právě tu obrovskou energii v nás, stejně tak jako slunce dává výživu a rozehřívá půdu, který jsou ty semínka a postupně rostou, rostou až nahoru. Pak dávají plody. Tak dovolte si propojit tyhle ty dvě energie v sobě a nabít to tělo. Nabít tou sluneční energii a zároveň tou hmotou a podporou. Dovolte zase vyživit celé to tělo svoje a promíchat tyhle ty dvě energie. Můžeme se společně nadechnout a vydechnout. Nadechnout a vydechnout. Nechat ukotvit ty energie v našem těle. Promíchat a promísit. Nadechnout se. Vydechnout, zacítit tu energii, jak se promíchává v tom našem těle. Můžete si nechat zavřené oči.